My jsme se dneska vydali ven a při průzkumu jsme našli barák, ve kterém býval i sklep, který jsme právě teďka zastavili, ať tam nikdo naleze, protože se to na ně může zhroutit z vrcha. Z vrchu teda. Už jsme se tam byli, prohlídli jsme si to tam. Zajímavé to je. Tady můžete vidět takovou už starou botu. Tady býval pecek. A toto byl asi komín. Tady je talíř, asi. Nebo ne, já nevím v čem obědvali přesně. Tady máme asi grill. Zajímavá věc. To netuším, k čemu bylo, to bylo asi namlacení nějaké slámy nebo něčeho. Pecek nebo mikrovlnka. Typněte si, netuším. Belík. Dveře a tak dále. Tady je prostě random věc zaražena v zemi. Tady tohle. A to je zatím všechno. Takže zatím si mějte a čau.